Ahoj děti, podíváme se na stranu 43 na úvodní žlutý rámeček. Je zde napsáno pozor na rozdíl mezi převody plošných jednotek a převody jednotek délky. Tak na ten rozdíl se tedy podíváme na tu animaci, která o tom bude. Takže jednotky délky, milimetry, centimetry, decimetry, metry. Plošné jednotky, milimetry čtverečné, centimetry čtverečné, decimetry čtverečné, metry čtverečné. Tak tady máme ještě jednou tu větu: pozor na rozdíl mezi převody plošných jednotek a převody jednotek délky. Tak, ale na co si teda máme dát pozor? Tak, jsem zvědav. Aha, takže u jednotek délky 10 menších jednotek, je jedna větší jednotka a zase 10 menších jednotek je jednotka větší. Jednotka větší obsahuje 10 menších jednotek. Na rozdíl od plošných jednotek, kde 100 jednotek menších je obsaženo v jednoce větší zase 100 menších je jedna větší a obráceně jedna větší jednotka obsahuje 100 menších jednotek. U délek skáčeme po deseti, u plošných jednotek skáčeme po stu. Tak v tom je ten rozdíl. A teďka si co ještě zopakujeme, jak to s těmi jednotlivými převody je. 1 cm rovná se 10 mm, pozor, 1 cm čtverečný rovná se 100 mm čtverečných. Teďka 1 decimetr rovná se 10 cm. 1 cm čtverečný rovná se 100 cm čtverečných. A ještě poslední porovnání. jeden metr, rovná se 10 decimetrů, už jsem se málem přeřekl. jeden metr čtverečný rovná se 100 decimetrů čtverečných. Tak tohle to jsou základní převody. Délky, tohle to jsou základní převody plošných jednotek. No a my se podíváme. Na první cvičení přečteme si zadání, převeďte jednotky a já si tady vindám tu tabulku, kterou jsme měli na začátku. A jdeme převádět. 900 mm, tak to jsou jednotky délky, takže jsem tady. Převádím na centimetry sem centimetr je desetkrát větší jednotka, takže jich bude méně, takže dělím 10 nula pryč, 90 cm. 900 ale milimetrů čtverečných. To jsem tady. Jednotky plošné. 100 mm čtverečných, je 1 cm čtverečný, takže te centimetr je stokrát větší jednotka, takže dělím s ubírám dvě nuly, rovná se 9 cm čtverečných. 8 cm jsem tady, převádím na milimetry, ty jsou menší, takže jich je 10x víc, 8x10 rovná se 80 mm. Pozor, 8 cm čtverečných jsem tady je 100 krát víc, protože jsou 100x menší. Násobím s tém, dvě nuly k tomu, 800 mm čtverečných. Tak tady se podíváme na řešení. Máme sp správně, tak teď se podíváme na tu dolní část, no a tu si zkusíte sami. Tak začněte. 500 decimetrů, délka nebo plocha? Délka, kde jste? Tady, na co převádíme? Na metry. Větší nebo menší jednotka? Větší. Bude jich víc nebo míň? Míň, ano, dělíme. Deseti, takže. 50 metrů. 500 decimetrů čtverečných. Kde jsme? Jednotky plošné. Převádíme na metry. Bude jich víc nebo míň? Míň, protože jsou větší kolikrát míň? Stokrát. Takže dělíme s tém. Pět metrů čtverečných. Tak a teďka vy sami. Bude jich tři tisíce decimetry čtverečné. Pozor, No, a těch bude. Kolik? Kolik ještě? Ještě 0, 2 a je 0. Tak, podíváme se na řešení. Výborně. Tak, jestli jste to zvládli, jako jsme to teďka zvládli společně, tak si myslím, že už vnímáte rozdíl mezi jednotkami délky a plošnými jednotkami a také rozdíl mezi jejich převody.